Ahoj, pizza mlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho let's play z DLC Distant Stars. Musíme, já jsem teďka odzoomoval a tak jsem si všiml, že naše krolské obchodní konzorcium jaksi zaostává nad kmeny Rolifendry. Takže by to chtělo trošku se rozšířit a já myslím, že na tom makáme. A jo, no, nemakáme, ale musíme začít na tom makat, takže 75 za outpost. Jak to, že jsem to měl levnější v tamtý sérii? Já jsem tam měl nějaký bonus, že nebo něco, nevadí. Hold, musíme to udělat teďka. Naše flotila čeká na Temu. Kdyby náhodou na nás chtěli zautočit. Mira 2A je neobydlená a v skutku neobyvatelná, ale ne nenavštívená. Wow! Neobydlená a v skutku neobyvatelná, ale ne nenavštívená. Wow, to je věta. Její povrch je zaneřáděn nebo pokryt poset nějakými cenotafy. Nevím, co to je, cenotaf. Vyrytými z nějakého minerálu, ne přirozeného té planetě, takže něco cizího tam je. Monolity, rostoucí linie, zajímavé. Uložit je do archivu. Make digital reproductions of the monolith widely available in your empire. OK, ale co mi to přidá? Nic evidentně. Engineering 172 je lepší. Ono mi to možná něco přidá, ale nevím co. Ale engineering jsme zaostáváme, takže musíme. Tak. Tohle se by docela chtělo už betariánskou tu srandu. Zrychlíme. Nech to bejt. Výborně. Problém je, že nemáme minerály. Oh, wow. Wow, to je nový typ special projectu. Takže... Oh, my jsme otevřeli tu bedničku. What? To bude zajímavé. Konečně naši vědci se dostali skrze vnější materiály té mimo adnurské krabice, toho boxu. A tři malé nádržky nebo lahvičky jsou uvnitř a jsou naplněny rozdílnými kapalinami. Jedna je červená, jedna modrá a jedna zelená. Tyto kapaliny jsou méně jakoby cizorodé, než ta krabice, ten box, ve kterém byly uloženy a naše věci je identifikovali jako základní, ne, S-prime, jako média nesoucí nějaké genetické modifikace. Takže v podstatě jakoby nějaký základ s genetickou informací. Z nějakého důvodu, kterému nerozumíme, tyhle roztoky se rychle rozpadají mimo ten mimo adnorský box, tu schránku. Ale měli bychom mít dostatek času, syntetizovat a aplikovat jednu z nich na náš druh. Oh, shit. Ne. Bylo potvrzeno, že jejich efekty budou pozitivní. Oh. Ale jak zůstává, se teprve ukáže. Použít červený roztok, použít zelený roztok, použít modrý roztok. Prodat je. 688 a 316. Ale nemůžeme přece takhle dlouhý
takhle dlouhou animálii, takhle dlouhý příběh skoncovat pouze tím, že prodáme za 316 minerálů a 687 energy kreditů, ať už je to jakkoliv lákavé. Já si myslím, že bychom měli použít jednu z nich, ale teďka kterou? No, kdybych byl na streamu, tak budeme hlasovat, ale my na streamu nejsme a je to jenom na mě. Co kdybychom to udělali úplně jednoduše? No, jednoduše, uděláme to složitě, ale uděláme to úplně náhodně. Existuje něco jako náhodný generátor barev? Zkusíme Google. Random, já zdržuji sice to video, ale já to chci udělat takhle. Random color generator, tak. A to ne. Já potřebuji, abych si mohl vybrat z těch barev. Abych tam dal jenom 3. Dobrá. Tak tohle z toho asi bez toho, aniž bych se zdlouhavě prohledával Googlem a hledal něco zajímavého, tak tady je na random.org je jakýsi, není tady ještě něco lepšího? No, asi ne. Je jakýsi generátor barev i s označením pro programování a blablabla s tím kódem. Já vzhledem tomu, že nemůžu nějak zajistit, aby tam byla jenom červená, zelená nebo modrá, tak to vygeneruju a budu generovat do té doby, dokud to neukáže jednu z těchto tří barev. To si myslím, že taky jako OK. Takže jdeme na to. To je taková béžová, světle béžová. Dál. Aha, to je taková hodně taková tmavě růžová až fialovo-červená, taková zvláštní, ale je to nejblíž červené, takže vybíráme červené řešení. A červený gen, červený, ta modifikace genová byla úspěšně aplikována všem krolským lidem, ty kráso. To nevím, jestli bych se toho účastnil, kdybych byl krol. Na základě předběžných pozorování těch prvních subjektů, kterým to bylo aplikováno, roztok, zdá se, je dělá silnějšími fyzicky. Já jsem si říkal, jestli to bude červený jako boj, zelený jako, já nevím, ekonomika, modrý jako věda. Excellent. Modify pops in crawl trim by adding the very strong trait. My jsme získali very strong trait. Schválně. My jsme získali very strong. To jsou ethics, to jsou civics. Kde jsou? To je ruler. Počkej, a kde si zjistím? 16% piráctví. Shite. Myslím, že to je tady? Tady to není? Jsou kontakty? To možná to bude tady. Ne. No tak počkat, kde já zjistím? Species. Možná tady? Možná tady. Crawl. Very strong. To je ono. Army damage plus 40%. Minerály plus 10%. Získali jsme 3 minerály navíc. Měli jsme 30, máme 3 a 30. Tak, co máme? Leader life spam minus 10. Já už jsem zapomněl, co jsem si vlastně dal. To je naše původní populace, to je ta nová. Protože všichni, 17, všech 17 populací. Happiness plus 5, energy credits plus... A máme i plus 10 minerály. To je super. Jedem na to, Musíme dál. Jo, to zkoumej, to je jednoduchý. Tohle z to... technologie, spousta věcí najednou. Jasně, můžeme tohle odblokovat, výborně. Starbase kapacity, to by se hodilo, protože máme jenom 2 ze 3, takže to... Jo, to vyzkoumáme. Tak, děkuji pěkně. Ulala, to je masitej ale sektor. Pojedeme sem nebo sem? No, pojedeme sem. To je taky masitej sektor. Yep.
Yep. Můžeme něco dělat na planetách? Evidentně můžeme. Můžeme stavět... Já odstraním tohle a uděláme, dáme tam populaci a dáme tam minerály. Jo. Můžeme vědeckou laboratoř. Zde se nám tvoří nová populace, výbordelně. Upgradujeme vědeckou laboratoř na engineering. Určitě engineering. Tak, parádně. A tady teda chybí akorát tady populace. A tady chybí populace. Mimbeterian nemáme stále, takže to je blbé. Tady jsme postavili tohle, to není blbé, to je skvělé. A identifikovali jsme nějaký trosky. Trosky. To je obyčejná anomálie. Nakladový prostor. Minerály! Cože? Akorát, ačkoliv kapitán Dotarionu varuje, že konstrukce... Konstrukce zdá se být i Rolifendranská, což jsou oni. It is highly likely that the minerals belong to... Je vysoce pravděpodobné, že ty minerály patří jim. And they may be displeased. A možná budou naštvaní, že si přivlastníme jejich zásilku. OK, máme před sebou docela zajímavé rozhodnutí. Protože už tak jsme docela na tom špatně, co se týče našich vztahů. Oni mají hlavně daleko lepší flotilu, takže to úplně nehraje v náš prospěch, což je blbé. Kdybychom si vzali ty minerály, tak za tom budeme ještě hůř a hrozí válka, že jo? Což úplně teďka ještě jako nechci asi ani. Já bych se rád vyhnul válkám, tohle jak znovu opakuji, bude takový spíš mírumilovnější série, nebo aspoň se o to chci pokusit. A vítězit jiným způsobem, což jsem nikdy nedělal, že jo, ono postavit flotilu a bojovat, to asi je jednoduchý, ale zkusíme to jinak, zkusíme to diplomaticky a obchodně nějak, hlavně. My máme možnost tohle, což je, že jim vrátíme, tím si je trošku udobříme a navíc získáme influence, což je fajn, to potřebujeme. Získáme influence, můžeme se rozšířit a více jim konkurovat. Zkusíme to. Máme 79 influence. Oni nám možná pošlou nějakou zprávu. Uvidíme, já to zatím zpomalím lehce. Tak jo, kamaráde, ty tady zatím postav, doufám, že to je čtyřkovej. No, samozřejmě to není čtyřkovej. Minerál. OK. Pojď sem. Jak jsme na tom s těma vztahama? Minus 33. Teprv teďka. Kroll. Obdrželi jsme zprávu, že naše sestřelená loď, nebo zásoby z naší sestřelené lodě... obdrželi jsme zprávu o naší sestřelené lodi nebo tom nákladu, že jo, co tam mají. Chtěli bychom vyjádřit náš vděk, že jste si udělali ten čas, získali to a že jste to prostě získali, aniž by museli oni zasahovat nějak. OK, 100 influence, wow, já jsem čekal tak 10. 50. 100 influence je dobrý. A máme opinion modifikator, což by nám mělo 20. Hezké. To by nám mohlo zajistit trošku přízně, lehce.
Výborně. Tak, ale nesmíme usnout na vavřínech, protože stále jsou hrozbou. Nice. Tohle musíme teďka zabrat. 11 minerály, to je moc pěkné. Tak, tady jsme postavili tohle, to je všechno moc hezké. Můžeme odblokovat tohle, když už se nudíme, tak. Vyjednávání o určení nového předsedy jsou započaty, nebo probíhají, a rozhodnutí bude vyhlášeno 2220, 4.1. nebo je to 1.4., já nevím, těžko říct, každopádně za nějaký 3 měsíce. Hezké. Tohle se určitě vyzkoumej a my můžeme stavit tady buildings. Tak, buildings můžeme stavit zde. Vzhledem k tomu, že to je taková jako opravná, taková obrana stanice. Tak by to chtělo, aby to mělo něco, čím by se to mohlo bránit. Nebo něco, co by pomohlo té obraně. Takže... Target uplink vypadá zajímavě. A tohle z toho Disruption Field Generator vypadá zajímavě. Za což nemáme teďka prachy, takže... My můžeme zajistit... my máme docela dost influence teďka. Otázka je, my máme influence přesně na dvě, nebo budeme mít brzo na dva systémy, tak zdali to plýtvat na... Někoho tady, že jo. Škoda, že nemůžu zvolit toho samýho. Chairman Roderick Den Arm... To je ten samej. To je on. Aha, ok. On mě zmátl, že vládne z Adnoru. Myslím si, že guvernér. Jako... planety, a on je vlastně guvernér všeho, víceméně. Co ty máš? Food 10%, monthly unity 10%, to je hezké. Starbase, to mě asi netrápí teďka, to je hezké. Colony ship build cost, colony development speed, to je hezké. Empire minerals production, to je taky pěkné. Colony, edict cost, edict duration. Jako, když už tak možná tohle, a to je docela pěkný, trade attractiveness plus 5%, food, import-export agenda, Virpim den Armok, to jsou bráchové, asi možná, pokud to není něco jako ve větnamštině Nguyen, ten Armok, tak... Mně se docela líbí tenhle ten Yoda. Kolony, rychlost a budeme kolonizovat nové planety taky. A minerály, food 10%. Tak jo, zkusíme to takhle. A v engineering nemáme žádného scientista. Tak to je škoda, takže musíme vytvořit, navrbovat novýho. Hele, leader experience gain. Můžeme mu buď to prodloužit život, můžeme mu buď to zrychlit zisk zkušeností, anebo může být expert v materiálech, co se týče výzkumu. Já bych mu zrychlil zisk zkušeností asi. Co je na to? Jo, proč ne? Ty materiály, to tam občas je, občas není, tohle z toho bude furt nějaký příjem. Paráda. Jo, to zkoumáme už. Hezké. Mohl bys zabrat totok. Jenom to, jenom
Zkušenost čtyřková, nezískal nic novýho. OK. Sonified Science, the data region creates a fully resultant signal. Takže jsme našli nějaký signál, zachytili. Horvath. Oh, písnička nějaká. Nevíme, kdo ji složil. Ale je to tak komplexní a neskutečný a má to neskutečný level technologické sofistikace. Nějaký podprostorové harmonie nebo harmoniky možná. Zajímavé. 116 society. To jsou takový ty mini... objevili jsme novou strategic resource. To jsou takový ty mini anomálie, které úplně nejsou důležitý, spíš vám přidají něco plus já nevím, engineering, plus minerály, plus něco. Nemají žádný hlubší význam moc. Jo, prohrávali jsme tohle a našli jsme tam různé vzácné terraformní plyny. Ještě zatím nemáme možnosti, jak je extrahovat a nebo vytěžit, ale měli bychom zvážit kontrolu nad tímhle systémem. Kde jsme to našli? Tady. Tohle. Terraforming gases. Terraforming cost minus 25%, to je zajímavé. Tohle je zajímavý systém, plný pásu asteroidů. Není se teda čemu divit, že se zde nachází spousta minerálů. 2, 4, 6, 8 a 11, OK. Je pěkně pitomý, že to je jenom po dvou, že to nejsou po třech třeba. Nebo že tam není nějaký po čtyřech aspoň. To by bylo hezčí. Jasně, zkoumej. Tak jo, potřebujeme jídlo nějak. Konečně jsme kolonizovali planetu. Výborně, máme minus jedno jídlo, to není moc výborně, ale my bychom mohli tady přesunout třeba někoho na jídlo. Tebe bychom mohli přesunout, ty jsi zatím zbytečný takovej, no ty jsi říct, že zbytečnější. A ne, jako nepotřebujeme, teďka jsme furt na nule, máme plus, kolik tam bude, nějaká desetinná čárka, něco, nevím, to se nezobrazuje. Když to přesuneme... My jsme museli mít zásadní nějaký populační, nebo zásadní přebytek, aby to mělo nějaký vliv na to. Postav... Tohle... Ne, pičkej, vlastně, nestav to, sorry, cancel, yes. Yes, přesuň se sem a tady postav minerál, jasně, jsem chtěl, takhle jsem to chtěl udělat. Založena nová frakce, nice. Nová frakce byla nedávno, nebo získala nedávno na popularitě ve vnitřním politickém prostředí Korolského obchodního konzorcia. Je vedena předsedou Virpimem Den Armokem a nazývají se Internal Growth Lobby. Takže lobbysté za vnitřní růst. řekněme, asi. Jejich členové lobují za národní zaměření nebo za národní zaměření na finanční růst a stabilitu mírovými prostředky. Výborně, to nám hraje do karet, to chci přesně dělat, takže to je super. Construction complete. Hele, mohl bys asi udělat tady tohle, protože to nám přidá čtyřku, to je krásný totiž. Tak, jídlo nám začíná, už skočilo do mínusu, tak to je nemilé, ale milé je tohle. Milé je tohle, čtyřkový minerál je prostě boží. Tak, zde prosím pěkně nemůžeme upgradeovat jídlo, což je škoda, ale no, můžeme upgradeovat tohle.
Zde žádné jídlo nemáme vůbec, tady je jídlo, ok, tohle to musíme odčistit, tak, jo, tady máme taky jídlo, tak to uděláme takhle a hydroponická farma, Paradise Dome tady nemáme, nevadí, tak to uděláme takhle, tak, a to by mohlo být fajn, system survey, pojď sem, budeme to dělat zatím takhle postupně. A můžeme si zvolit tradici a my jsme volili, po Discovery jsme přešli na, teda po Prosperity jsme přešli na Discovery, co nám přidává ještě, mrkneme, na to Prosperity. To nám přidává energy output o 5%. Není mnoho. A Energy Grid a Energy Nexus produkují 2 unity, což je zajímavé. Ne, počkej, to máme už. To máme, no blbnu, tohle nemáme. Tohle je Shipyard Build Speed a Building Build Speed. Já jsem chtěl ale tohle asi, že jo. Survey Speed, jasně. A Research Alternatives. Survey Speed dáme. Tak. Asi to úplně není 100% takhle jako ideální to rozdělovat. Ale takhle to uděláme. Energy Grid. Kolik tady máme energy? 7, 5, 3. Hele, postavíme to tady, protože to produkuje Unity. Produkujete tohle, ještě to zvedá o 10%. A tady máme 7. No tak to je krásný, to tady postavíme. Určitě Energy Grid. Stavíme. Tak. Ty jsi to tady dotentoval, tak pojď takhle a pak pojedeš zpátky. To je taky zvláštní, tahle mapa je taková zvláštně rozsekaná na jednotlivý kousíčky. Planetu jsme objevili, tundrovou, ale tundrovou, jenom 11, teda škoda. Ale tundra je fajn. Myslím, že bychom měli začít lehce podporovat naši flotilu. Jako kdy můžeme. Protože opravdu to nebezpečí je stále veliké. Tady jsou samý dvojkový, to je tak naprd. To je tak neefektivní. Nemáme ani prašule. Pojď sem, musíme taky postavit tohle. Ale mese, Rodrigo. Výborně, tak. Tohle planetu bychom mohli taky vlastně ještě kolonizovat. Construction complete. To ještě jenom dvojkový, já chci prvé využít ty hlavní ty výhodnější políčka. Tady nemůžeme nic. Tady nemůžeme nic. Jasně, zkoumej. Tak. Tady jsou čtyřkový. Jo, energy grid jsme postavili parádně, dobře mi. Je tady něco volného ještě? Není tady nic volného, není tady. Teďka taky aktuálně ne. Tady se staví. Jo, farmu jsme postavili, takže jsme zase v plusu, to je fajn a můžeme postavit i tady. Případně farmu někdy, ale zatím to asi necháme bejt a zde postavíme tedy Science Lab. Tak, automatická loděnice, to je ta anomálie, to je zase ta obyčejná anomálie. Tisíce let, nebo alespoň tisíc let stará. Byla bombardována raketami,
vystavena těžkému bombardování. Oh, ale ty ty doky jsou stále funkční. Stále můžu vyrábět. Vědecký důstojník Feldim Den Vatoris je sebejistý, nebo věří tomu, že se dá obnovit energie loděnici. A ale byl by to velice náročný projekt. Hele, já rád náročné projekty. Tady Automatic Shipyard has one construction ship. Shite. Musíme jednu konstrukční loď obětovat. Zde potřebujeme druhou. Tak, tím pádem ty pojeď sem, tak ty pokračuj. Tak, anomálie další, výborně. Já rád anomálie. Construction complete. Ano, výborně. Tak, tohle to musíme, to je 100%. Máme trošku minerálů, ani nevím, kde jsem je získal. Takže postavíme korvetu další. Kostka. Byli jsme nepoškozeno nebo nedotčeno zase nějaké mimozemské, mimoadnorské výzkumné plavidlo. Záznamy lodě odhalují, že obdržela, že tam proběhl nějaký kritický, nějaká kritická chyba v hardwareu a byla zasekla se ve stavu prostě nečinnosti na 142 dní, než posádka zemřela na podvýživu. Víceméně na vyhledovění. Tělo kapitána bylo nalezeno v jeho... ale svírající malou kovovou kostku. Každá strana s odlišnou barvou, rozdělená do 9 rovnocenných otočných čtverců. Vědecký důstojník Jargim je přesvědčen, že když se otočí ve správném vzorci, tak kostka se otevře a odhalí skryté poklady. Nechte to bejt, anebo otočte. Otočte, the cube available. One science ship. OK, to je kde? To je zde? Jasně, special research. Já už jsem chtěl končit, ale ještě to je napínavý s těma projektama. Construction complete. Tak. Special project complete. To se mi nelíbily ty zvuky. Posádka Divim Duru podrobila kovovou kostku každé šifře nebo algoritmu nebo prostě snažili se to rozšifrovat, seč mohli a neuspěli. Je to šifra, kontejner nebo schránka pro cenné, nebo pro cennosti. Jestliže není za touhle kostkou žádný smysl, tak co je potom smyslem všeho, nebo čehokoliv? tohle byly jedny z myšlenek, které ho zúžily, když jeho přepracovaná mysl, nebo přepracovaná mysl vědeckého důstojníka Jargima na tom pracovala, když se konečně když konečně vzal laser a rozřízl první z kost slice first the key, prvé rozřízl tu kostku a pak svou pravou tlapu, nemáme ruce, jsme kočky, takže tlapu, cože, ta kostka byla prázdná. To je něco jako
já nevím, koule nebo horizont události, ty filmy, že prostě se zmagořili z nějaký kostky mimozemský. Ta posádka předtím, že jo, i Jargim. Šajt. Jargim už nebude nikdy stejný. Má maniacal trait. Skupina těch vyšetřovatelů našla skrytou továrnu na Serginusu. OK. Budovy a jejich stav rozkladu napovídají o staré civilizaci. Takové, která excelovala v budování, jež prostě dokázali přečkat dlouhou dobu. Naše populace... prostě je můžeme zařadit. Můžeme je zařadit do naší infrastruktury. Zajímavé, takže prvé tohle, co jsme tam našli, to je tohle. OK. Zajímavé, ale nemáme kým to obsadit, nevadí. To je to, že jo, inactive buildings, jasně. A Jarchim teda získal ten trade. Maniacal. On získal maniacal. Ale to přidává plus 5 research speed. Ale on má ancient anomaly research speed 50%. Sakra, já bych ho dal na výzkum normální. No, to jsou věci. Helejte se. Já to pro dnešek asi zakončím, protože už je to dostatečně dlouhé zase. A myslím si, že to stačí. Takže, jsme s tím dneska docela pohli. Jaký jsou vztahy s nima? Minus 13 stále dobře. A je stále superior. To není dobře, ale budíš. Tak, my můžeme tuhle planetu ještě kolonizovat vlastně, takže asi dáme, ještě než odejdeme, stavět kolony, ship, ne privátní. 108 minerálů jenom! To je díky tomu Virpimovi, díky našemu novému prezidentovi. Wow. To bych chtěl do zásoby to, než on chcípne. Nebo spíš kolonizovat, co to jde, než on chcípne, ale my tady moc planet na kolonizaci už nemáme. Tady máme tyhle, to jsou jenom dvacítkový. Budíš to, tak dá se taky asi, ale... Co to nějaký nový planety? No příště. Já vám ale pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play, z DLC Distant Stars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.